Připravil jsem pro vás další děsivý videa z internetu, jdeme na to. OK, kámo, jako děsivý už je jenom ten PC setup. OK, španělština, tomu úplně nebudu rozumět. Hej, proč jsou ty videa s duchama natočený na Nokii, kámo? Dej like na tohle video, jestli nemáš Nokii. Oh, auto. Oh, další auto, dodávka dokonce. Nebo tam jsou nějaký zvuky? Kemo, však tam nic není, týpek si dal houby, ne? Wow. Zavřel se dveře na záchodě, výborně. Mě zajímá, co se z toho vyklube. OK. Rozsvíceno. Mě furt zajímá, co se stane, vypadá to jak nějaká čekárna. Hej, co se týpek snaží natočit? Tam se to proběhá jenom nějaká krysa nebo něco a bude se z toho zesranej. Kámo, jestli tam celý video nic nebude. Oh, já už to viděl. Já už to viděl, kámo. Počkej. Sleduj tu židli. Čum. OK. OK. Ohla se židle. Týpek s tou má stavy. A bohužel má asi noční směnu. Počkej, co to je za zvuky. Por Dios, qué susto, mi pegué. Kámo, ta hudba tomu nedopomáhá, co tam hraje. Kámo! Počkej, tam něco bylo, nebo to bylo jenom světlo? What the fuck? Týpek stojí na nejhorším místě, kde je něco za ním i před ním. Oh! A není to třeba jenom ten? Průvan? Ne, jsou to duchové, kámo. Logický vysvětlení. Jako co si budu, kdybych tam byl, tak bych se pravděpodobně taky z toho docela zesral. A co je tohle zase? Nějaká voda tam teče, to slyším. Tam budou nějaký ty, ne? Prostě... Nevím, houmlesáci ti tam naběhli, netuším. OK. Co to je za zvuk? To je jako duch? WTF, to bylo na židli, ne? Něco hozenýho? Nebo na co to? Na co reaguje? Oh shit! Joha, on hodil plechovku. Kamo! Vážně se bojíš tohohle? Kamo, vážně? Jako pravděpodobně je to jeho byt, takže by měl vědět, ne, co to je. A nebo právě ví a ví, že to tam jako nemá být. OK, OK, už chápu jeho obavy. OK, co je tohle? Tohle vypadá jak nějaká bezpečnostní kamera. Ty sound efekty. To je corny as fuck. A co, tam bude nějaký jumpscare, kámo, já tomu nevěřím. Paranormal activity. Nevidím nic. Oh. Oh, týpek se pohnul, kámo. To je děsivý. Hrozně. OK. A teprve teď se tam možná něco ukáže. Jinak jako docela děsivý pokoj sám o sobě. A shadow silhouette manifests right behind him as he sleeps. And then what looks like... Jo, počkej, že za ním byl nějaký stín nebo něco. OK, nevím, kámo, to mi přijde jako docela debilní hodnotit z videa, který má tak 2,5 pixelu. Oh my gosh! Holy fuck! Oh my god, I got the phone! I'm gonna get it this time! So? Holy shit! What? Holy shit, Julia, come up here, there's something here, Julia! That fucking thing just slammed the door, come here! Holy fuck! Oh my god! Oh my god! It is in Anna's room. To mě zajímá, co se z toho vykluba, jako z toho vykluba. Oh my fucking god! And I got it on camera. That door was open. Holy fuck! Někdo nebo něco tam je. To je jasný. Tak se podívej, brácho, vykopni dveře jako správný chlap. Jako hlava rodiny, ochraň svoji ženu. OK. Pod postelí, na jase.
Holy fucking nic. Thing, I can't believe I got it on camera, this fucking thing is in this room. Tam něco bude, vole, ještě. To něco bude, kámo, ještě. Oh my fucking god, the closet. To bych udělal úplně jako první, kámo, že bych se podělal za dveře. Kámo, já jsem čekal všechno. Ale tohle je zklamání doslova. Did you? Kámo, to musí být stagenutý, ne? Ty vole. Možná to byly hračky. Kámo. Kolik míst tam je na schování, WTF? Have you got to show this video to somebody? Tam bych nenarval ani stehno, kámo. Nikoho tam nenašli prostě. Paranormal activity, zachycení na kameru, WTF? Jo, ha, to není ono. Runaway carves across the carriageway. Jaký duch? Počkej, co? Nikdo prej neřídil tu dodávku. Neschoval se třeba dovnitř? Ne asi. A nebo vlez do kanálu, kámo, to bylo v nějakém filmu, teď nevím v jakým. Týpek jim zdrhnul, no prostě pravděpodobně, nebo to byl duch. This little kid had a demon that wouldn't let him speak. Watch this. Okay. Thank you, Jesus. God's gonna free you right now. I command now. Every mute spirit must leave this boy on three. And every demonic spirit. Že má v sobě nějakýho démona. Kámo, co to je za vymejvárnu? Nevím, no, mně přijde spíš děsivý, že tomu někdo věří, kámo, tomuhle konkrétně. OK. A? Oh, tam dveře, kámo, se pohly. Týpek si, kámo, myslí, že je ve Stranger Things. During this ritual summoning. Thank you guys for your support. Keep your eyes on the left side of the wall next to the mirror. Na levý straně prej. Vedle počkej, zrcadlo, kde je zrcadlo? Asi tam vzadu? Někde po levý straně, něco. Oh, počkej, tam někdo vykouk. Nebo ne? Oh shit, čum. Hubák. What? V komentech z toho mají prdel. To je, kámo, hrozně děsivý, když to streamuješ na TikTok a posílají ti tam ty růžičky a kamo, tohle by se dalo v pohodě nafejkovat tak, že to není stream, ale je to předtočený video, který je jenom vysílaný jako stream. 100% to nějak jde udělat. Fake. Zoomerská komunita se nenechá nachytat. OK, hele, nějaký les. Kamo, co s tou baterkou dělá, WTF? Wow, teď jsi... Co? Čum na tu ruku, co to je za bullshit? Se z něj stál Yeti? Jason Anthony works for a security company in Colombia doing surveillance for a condominium. And in one specific night, he captured something strange on camera. Mega děsivě tam vypadá. His buddy was talking to someone that wasn't there. To mi, kámo, hrozně připomíná takovou tu ženskou, co byla v tom hotelu, v tom výtahu, jak ji potom našli v té nádrži. Jak se hejbala v tom výtahu úplně, kámo, jak úplně jak NPCčko, fakt jako hrozně děsivě. Já vám ukážu, co mám na mysli. Tohle, kámo, mám husinu, jenom jsem viděl náhleďák, kámo, vidíš to? Zatím v pohodě, jo, nebo mačká tam na všechny tlačítka, je to docela děsivý. Hotel Cecil, myslím, že na Netflixu, kde jinde, že jo, je dokument o tom. Seriálovej.
sleduj. To je hrozně nepřirozený, kámo, hrozně. To ani nevypadá, jako kdyby se před někým schovávala, to vypadá, jako kdyby hrozně špatně hrála. Ale v kontextu s tím, jak ji našli v té nádrži, je to hrozně jako zvláštní, oni ji snad ani jako na kamerách nikdy neviděli, že by se nahoru nějak jako měla dostat. Čum teď vykoukává? Hrozně divný, kámo. A sleduj. Já to snad nikdy neviděl celý, kámo. Hele, ještě ne, ale proč ten výtah nejede, WTF? Já vždycky viděl jenom ty úryvky právě, kde se chová mega, jako tady ne, že by se nechovala divně, ale uvidíte, co mám na mysli, pokud to neznáte, to video. Nebo ten případ celý. Teď docela normálně vypadá. Tuhle chvíli. Kámo, teď, čum. To je tak zase creepy, kámo. Tohle, když jsem viděl jako děcko, já jsem s toho měl mega haldy, kámo. A tady zmizí, kámo, odejde a už jí v životě, no vlastně našli, ale mrtvou. Jestli na to koukáte v noci, dobrou noc a sladké sny, dejte odběr, čus.